Strach je na stupni 7 a roste. Vypnout, všechno vypnout. Co je to za uklidňující zvuk? Možná je to vězí guláš. Výzivky, kluci, jaký to je? Jako když ti fascinuje záda orgasmus. Chci koupit vaši nejmodernější výzivku. Myslíte vařivku 5000? Prosím, kup mi máč, prosím, prosím. Můžu vystavit každý na rozky. Nebudu tolik ve stresu a já jsem pořád. Počatá, budu lepší máma. Koupíš ji? Koupíš ji? Momentík. S kým se to dohaduju? Nevím. Já? Prosím, prosím, prosím. Už vím, proč hůři samou. Radosti vřízka, i když padají do hrnce. Ty si myslíš, že je tu Swingers Party? Ale už není klas. Ta bychom už vylezli. Zajímavý nám. Ale já mám úplně jinej buch. Dej pokoj, Lízo, tak jak si vybírá preclík. Preclíky. Ztratila jsem se. Thank you.
všechno vypnout. No,